Lidi, vítám vás u dalšího videa, dneska mám 33 levelů, bro, a 2250 V-Bucksů, koukejte, dobrý, co si, ne? Dobrý, a jdeme si koupit, jak se jmenuje, Spidermana, tady je, tak jdeme si koupit, a mám Spidermana, yes. Máme Spidermana. Wait a minute, get a live level. Jako, jo, je dobrý. Jo. Si ho hned dám jako do toho. Kde? Spiderman. Co dobrý. No, jo, necháme to tak. Ale trošku jináčí ten by to mohlo chtít. Jaký si koupíme. Koupíme to malu. Jo, Tartan by mohl být. Jo, možná jo. Jo, to je dobrý emote. Emote, glider, jsem debil. Jdeme si vybrat těch 4 věci. Jestli vidíte, tak koukejte, mám prostě ten jo. Fortnite crew. Co dobrý. Kolik věcí? 4. 1, 2, 3, 4. Potom se můžu koupit, jo. 1, 2 a 3. Aha. Co, jakože to mám? Ano. A 4. Ještě jeden level si uděláme a budeme mít novou postavičku, nový outfit. Jako je docela dobrý, jo, ale tady vidíte, mám Fortnite crew, jo. Co to má? Wait a minute, guys. Koukejte, jo. Stalo mě to 323 korun. Jo, 323 korun. Jsem dostal 2000 V-Bucksů, jak jste viděli. Koupil jsem si toho Spidermana. Kdo by si ho nechtěl koupit, ne? Jako, jestli už ho máte lidi, napište mi do komentářů, kdo ho máte. Prostě napište do komentářů, mám Spidermana, tak a já vám dám srdíčko. Vola. Jako, no, jako je to dobré, jo, protože chápeš. Mám hodně skinů. Jestli chcete, tak se podívejte. Vám ukážu můj locker. Tak. Mám Snoopa. Snoop Dogga, yes. Prostě mám Lara Croft, jo. Co? Ne? A jo, dobrý. Lara Croft, chápeš? TNT bombina. Nebo dynamo, nebo tak. Prostě můj locker. Jo. Mňaudas. Sunny. Z OG sezóny. Taky dobrá. Mám... Kolik mám? 55. Prostě 53 nebo 54 nebo 55. Mám outfit, co dobrý lidi. Lidi a na tom, a ještě na jináčím účtu mám tak 200-300. Tak to je asi pro tady to video všechno. Nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček. Mějte se krásně a přeju vám hezký víkend. Čau to lidi.